Ahoj, já vás zdravím z krásného prostředí Šumavy, kde jsem zrovna na dovolené. Každopádně mám trošku omezené možnosti, kde bych mohla natáčet, takže jsem tady teď zrovna v restauraci. Přesto bych vám ráda dneska ukázala, jakým způsobem můžete podat daňové přiznání, pokud jste identifikovaná osoba. Nazdělím vám obrazovku, abyste to viděli. Nacházíme se na přehledu formulářů pro finanční správu a půjdeme do části daň z přidané hodnoty, ze zhora druhý řádek, přiznání k daní z přidané hodnoty. Platné od 1.1.2011. Já už jsem si to předvyplnila, aby to bylo trošku svěžnější. Vy si tam spustíte průvodce hned v úvodu. Tady budete mít průvodce, na ten si kliknete a pokračujete potom touto stránkou. Vyplníte, pro který finanční úřad budete daňové přiznání podávat, své identifikační číslo, DIČ, které jste dostali přidělené od finančního úřadu. A dále dáváme daňové přiznání řádné, typ plátce, identifikovaná osoba a hlavně ekonomická činnost, malý obchod prostřednictvím internetu. Toto si samozřejmě vyberte podle sebe. Opět vám dávám pod toto video seznam ekonomických činností, ze kterých můžete vybírat, abyste v tom číselníku dlouho nelovili. Zdaňovací období je, v mém případě to byla faktura za březen roku 2021 a můžeme jít na další stránku. Vybereme typ daňového subjektu fyzická osoba, vyplníme příjmení, jméno, svou adresu, kontaktní údaje, na kterých nás může paní z daňového úřadu kontaktovat v případě, že jsme něco zapomněli vyplnit a nebo tam je nějaká chyba. Doporučuji dávat i telefonní číslo, je to mnohokrát rychlejší. V této části je to všechno, můžeme jít dál. Tak na této stránce budeme vyplňovat čísla. To znamená, že v mém případě se jednalo o fakturu od Facebooku, kdy jsem odebrala reklamu facebookovou. Jedná se tedy o službu přijetí služby s místem plnění podle paragrafu 9 a vyplníme řádek číslo 5. Faktura byla na částku 513 korun, ze které jsem si potom dopočítala 21% DPH, takže 513 krát 0,21 a to je 108 korun. Na této stránce to všechno, můžeme dál. Tady to jenom odklikáme. Dostaneme se na přehled, kdy daň na výstup bude 108 korun a to zaplatíme. V této části přidáme přílohu. To bude ta faktura buď od Facebooku nebo od jiné společnosti, od které jste služby odebrali. Do textové přílohy dávám občas, když zapomenu zaplatit včas, tak tam dávám nějakou hezkou mluvenku, aby teda paní na úřadě byla trošku schovývavější. Zatím to docela funguje, takže mohu doporučit. Tak dáme další stránku a dáme odeslat písemnosti. Já posílám přes datovou schránku, takže dávám se tam datová schránka. Tady se mi za chvilku zaktivní tlačítko podat, takže potom to už jenom odešlu. Teď to dělat nebudu, ale vy to můžete samozřejmě hned vyzkoušet. Po odeslání uvidíte tady seznam všech dokumentů, které si můžete stáhnout. Já vám doporučuji, abyste si uložili k sobě na disk. Nikdy nevíte, co se může stát, kdy budete muset dokazovat, že jste teda daňové přiznání skutečně odeslali. To, co tam ještě je, je skvělá věc a to je QR kód, kterým jednoduše zaplatíte částku, kterou jste si vypočítali. A tím to máte hotové. Takže je to takto jednoduché. Doufám, že se vám to taky povedlo a mějte krásný den.